Ahoj kamarádi, tak jsem tady ve studiu se svojí kamarádkou, která je na mé židli, protože ty vlastně seš človíček, který mi neskutečně pomohl. A my jsme s Ivunkou seznámili vlastně, že ty jsi mě pozvala na narozeniny, kde jsem ti zpíval vlastně písničky. Mimochodem musím říct, že to byla teda docela jízda, byly to úžasné narozeniny a mně se na tobě strašně líbilo, že jsi si opravdu ty narozky užila. Konec konců po všech těch černých dnech, které jsi i ty zažila, to pro tebe bylo takový jako takový ventil. A já ti musím strašně poděkovat, protože ty máš velkou souvislost s tím, co je tady vzadu a vy už asi někteří tušíte, že to je modlitba pro lidi. A já vám musím říct, že Ivunka mi vlastně pomohla na rovinu finančně s tím, aby se ta modlitba dala dohromady, protože všechno něco stojí a já jsem za to strašně vděčný, proto jsem chtěl ti tady vlastně především poděkovat za to, co jsi pro mě dělala a vlastně pro nás, protože ta modlitba je pro nás, pro všechny, pro lidi. A já se strašně těším na to, co na to řeknete. A tenhle jsem se chtěl Junku zeptat. Proč jsi to vlastně udělal? Nebo jako, co tě, protože dneska někomu něco dát, to už dneska snad ani není možný, jako jo. Ty nejsi žádný přeboháč, jo, ale přesto jsi si utrhla od pusy, jo, takže. Poslouchám tě několik let, v době mých těch černých dnů, jak jsi říkal, mi tvoje písničky hrozně pomohly, protože ty mluvíš jakoby, nebo zpíváš srdcem, což je dneska hrozně, hrozně vzácný. Není to nic jakoby strojeného opravdu a mě ty tvoje písničky pomáhaly těch běžných jakoby všedních dnech, kdy jsem se musela prát se svýma starostma a problémama. A hlavně, když jsem tě poznala osobně na těch narozeninách, tak já ti věřím prostě každý slovo. A ty, když Děkuji. zaspíváš cokoliv, tak já ti to prostě absolutně věřím. Což si myslím, že v dnešní době někomu věřit je hrozně těžký. A mám prostě z tebe jakoby dobrý pocit. Ty jsi strašně dobrý človíček. Ty to s těma lidma myslíš skutečně, jakoby, myslíš skutečně dobře. A jestliže můžu být troškou někomu pomoct, tak to velice ráda udělám. A u tebe prostě vím, že ta věc padne na správnou půdu, že to osloví spoustu lidí a že z toho spoustě lidem udělá radost. A o tom ta spolupráce jakoby naše je, protože ty to v té hlavě prostě máš srovnaný, víš, co těm lidem chceš předat a teď je jenom otázka, nebo na těch lidech, aby oni si z toho vzali to dobro, který ty tím jakoby dáváš. Mě hrozně zaujímalo, já tenkrát, jak, nebo není to tak dávno, jak jsem vlastně jsem se s tebou poprvé seznámil na těch narozeninách. Jezdím teda často, ale musím ti říct, že ty jsi teda pro mě byla takový jako správný živel a my jsme si vlastně pravda s Ivonkou sedli vlastně na první dobrou. To je takový to, když vlastně někoho potkáš a ucítíš tam takový to, že my jsme si nemuseli vlastně, my jsme si podali ruku a hned jsme byli Jo, prostě jako kámoši je kámoši. hrom. Jo, měl jsem přesně. Ty jsi Jako já se snažím, jako opravdu já se snažím ten život fakt žít. A ta tvoje písnička žít. Boží, jako všechny Jako, tvoje pojď to boží. vzít, prosím tebe, já si taky chci pomuchlovat. Protože Ježiš, Mario, tak honem na to. Počkej, fakt jsi uznat. A jako mrzí mě, že třeba ti nikde nehrajou, že si tě člověk musí jakoby najít. Teď Ale jsem jako má to svoje kouzlo, je Hele, já jsem to vysvětloval třeba Jakub Wagner byl u mě rybář a říkal mi, No. jako, že by bylo fajn, kdybych udělal nějakou jako, Ano. jako věc a celé písničku s nějakou se společným na celé britama, třeba teď modlitbu pro lidi, co chystám. A je teda pravda, že já jsem mu říkal, že by mi to narušilo ty celebrity, protože oni to dělají proto, aby byli viditelní, aby Gump, že ono tak tam dal dohromady nějakých pár lidiček, kteří to tu zaspívali. Ale nevím úplně, nejsem si úplně jistý tím, jestli ty lidi to jako vzali kvůli tomu opravdu skutečně, aby těm psům pomohli, nebo aby se zúčastnili něčeho, co bude vidět. Pustila do baráku, Ano, ano. prostě já jsem obdivoval, jak si to tam krásně prostě udělala. S tím, že jsme se i bavili o tom, že vlastně ti to nespadlo z hůry, ale že jsi to prostě vydřela, to tě taky obdivuju. Ale hlavně, co chci říct, ta modlitba je vlastně čistá věc, která mi opravdu přišla ze zhora a má to podporu ze zhora. A ty, jako člověk, pro mě jsi taky naprosto čistý, protože znám trošičku i tvoji historii, jak mi říkala, že jsi to taky neměla v životě jednoduchý. A mě strašně zaujmulo, jak jsi říkala, že jsi vlastně objevila tu písničku Žít. A že si potom vlastně poslala Sábě jako dceři a že si říkala něco tenkrát, že vlastně, hele Sábě, něco ti pustím, ne? A že teda mami, a jak si u toho brečela, jak si říkala, že poslala to Sábě a ona vlastně ti odpovídala něco podobného.
to je, víš co, to je prostě přesně to, co já chci, aby to těm lidem ta hudba dávala. Já vím, že nejsem v rádiu toliko, já vím, že nebudu vyprodávat O2 Arenu, taky jsem napsal, že jsem zpěvák malých pódií, ale malý zpěvák malých pódií, ale budu se snažit pro vás dělat velké věci. Tak, což jakoby děláš. Proto, to je čistý, takže já se na to strašně moc i A miluju písničku, vážil bych si tě víc, no. Protože ta je úplně jako ze života, opravdu, no. Že vlastně v momentě, kdy nějaký vztah jakoby skončí a ty to prožiješ a víš, jakou formou si ten vztah jakoby prožíval a i ten rozchod, tak potom vlastně přijde ta doba, kdy tohle to bylo jak z mýho života. Ale přesně. Hele, všechny ty písničky mají prostě všechny dělám, písničky mají tělo, mají prostě... Já bych to totiž, víš co, pro mě je, já nemám rád podvody jako na lidi. Já strašně trpím teď současnou scénou, protože vidím, jak ty dotyční to dělají, že vlastně já bych v životě nemohl skončit nebo utlumit svoji kariéru v případě, že budu mi nahrabáno, tak prostě pro mě je zpívat poslání. A já nemůžu vyhlásit to, že tady udělám nějaký velký koncerty v O2 aréně. Něco ti zvoní. Nevadí, nechci to podám. Prostě to nemůžu. Já nikdy nevyhlásím konec své kariéry, protože já jsem člověk, který zpívání bylo odjakživa moje poslání. A to neznamená, že když si takzvaně nahrabu peníze, že budu končit a budu jezdit domů po večercích. To je špatně. Ale chtěl jsem ti říct i vy, obrovské poděkování, přátelé, protože bez takovýchto lidiček bychom my zpěváci neexistovali. Chtěl bych ti za to poděkovat a chtěl bych se tě zeptat na to, protože ty si tu modlitbu vlastně měla možnost teď samozřejmě si vidět v komplet s tím, že my jsme samozřejmě si volali a já jsem ti říkal tu myšlenku a tak dál. Pracovali jsme na tom poměrně i společně, ale dneska si vlastně viděla to finále toho, co jsme spolu vlastně vytvořili. Řekni mi, jaký ty osobně, jak to na tebe rychle, jak to na tebe zapůsobilo, když jsi to viděla poprvé, tu modlitbu, to mě zajímá, protože já se budu ptát i lidí, reakce lidí. Klip, prostě je to opravdu do téhle doby úplně ideální, nebo myslím si, že spousta lidí v tom pochopí a pozná, o čem jsi vlastně chtěl, jako nebo co si tou modlitbou vůbec chtěl říct. Mm-hmm. Tak, Milence, vracím telefon a děkuji za to, že také obětavě s námi spolupracuje v tomto levelu. Budeme pokračovat. Slibuju vám, že i společně tady s Ivunkou, protože vlastně v závěsu s touto písní mám připravený další písničky a říkal jsem ti vlastně teď to téma, věď toho, což rezonuje mi, když vám řeknu Michael Jackson před mnoha lety, kdy upozorňoval na určité věci, které bohužel nás dostihly a je to čím dál horší, ale nebudem prozrazovat, protože teď se budeme těšit na to, že vám představíme již brzy modlitbu pro lidi. Posílám modlitbu mou křišťálovou čistou.